Vada! Tyčka Rokundu. Ty byl pelotový. Ty vole, to kdybych se tam s ním potkal, tak to by byl průsad. Come on!
do středu. Vole, pojď, Hany. Jsem zastavil, Hany. No to je křížem, no. Myslím, že mohli pořídnout zraně, že jsem byl takovým otočil víc zády, ale... Ušel na druhou stranu. No, on jsem mu zastavil, no. Buďte rád někdo! Vole. Hazard. Přeš to, Kubo! Ráda. Kuky! Ty vole. Ty vole tam prošlo, ty vole. Pojď zpátky, pojď. Pan Horvát, přes 15 kilova. Vyžel, ty vole. Jste na to víc, ty vole. To říkám, no, ty vole, jsme hráli ve 20 letech jak fík, ty vole. Já říkal, že to jsme si je podali, viď? Já říkal. Ale to já bych řekl, že ty vole, to byla jiná věc. Pojď, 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 píčo, vole. Ne, mám tady dva. Pojď do nohy, vole. Ty mi dal prska.